Na to se schodne. Já jsem na městě. Já mám dítě. Já nemusím psát žádný scénář. Já mám rád jenom tebe. Ti nebo na ne. Ti ne. Na ruky. Na ten za sebou. Říkáš mi žád. Ask. Ti za sebou. A řík si. Ask. Vlady. Ask. Vlady. Vlady. Vladimír. Na tom se schodne. Ask. Ask. Gay. Ask. Gay. Ask. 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 Gay. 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 Můj koníček je rozhodně ča. Proto ty videa budou znít tak, jak zní. Kterého YouTube máš nejraději? Tak já mám rád hodně jako z naší československé scény, mám rád hodně, co budou třeba vlady, pak ty třeba koně. Bit.